Mé jméno je Evča Votápková a vystupuji pod značkou e-copy. Jsem copywriter a kreativec a jsem ráda, že si můžu žít své poslání. Podnikat v oboru, který mě naprosto naplňuje a je mojí vášní, beru zároveň jako životní výhru. A práce s texty, ať už se jedná o textace webů, psaní blogových článků, tvorba sloganu nebo třeba i obsahu na sociální sítě, nebo moji specialitu copy audit webu s přesahem do marketingu, beru opravdu jako naprostou vášeň. Takže proto i můj slogan "Píšu srdcem, škrtám hlavou" naprosto vystihuje můj případ. Zároveň jsem ráda, že můžu podporovat ženy podnikatelky na jejich cestě, protože sama pocházím z nepodnikatelské rodiny. A vlastně takový zkoušení formou pokus omyl mi přijde zbytečně zdlouhavé a ztráta času, energií a mnohdy i peněz. Takže proto se snažím podporovat a pomáhat třeba kamarádkám, které se do toho podnikání vrhnou. A vím, jak bylo mně, když jsem na začátku stála já. Pracuji ve většině případů remote, to znamená tedy vzdáleně, takže i když nás dělí stovky kilometrů, tak to není problém pro naši spolupráci. Svoji jedinečnost vidím v tom, že se dokážu nacítit v podstatě na jakékoliv téma a o něm potom se zápalem a s vášní psát.